Ahoj lidi, tam jsou další videa z přírody. Odpoledne bylo hezky. Jsem si říkal, že bych mohl udělat nějaký fotky, než vlastně úplně listí zežloutne. Je začátek podzimu, takže tak před 14 dní má asi začalo žloutnout. Teďka už je to v půlce a myslím si, že za 14 dní bude všechno dole, takže asi největší čas je vzhledem ubývajícím hezkým dnům vyrazit ještě do přírody a něco vyfotit. Mám teďka namířeno podél z Vánovického potoka k těm svým skalkám, na který tak rád chodím. Už jsou myslím tady někde blízko. Vpravo nahoře. Oni jsou vlastně jak pod tou zelenou turistickou, tak pod teda nad tou zelenou turistickou, tak nad cyklostezkou, která vede podél z Vánovického potoka. Zase je to kousky od Prahy. To je asi nejhezčí část této oblasti, Ladův kraj. Za Říčanama, mezi Louňovicema, Černýma Voděradama, Jevany, Tuhařov, Lukařov. Docela velká rozloha poměrně tohoto lesa a hodně zajímavých míst. Tohle je taky zajímavé. Opravdu úplně nevím, co tady mám točit nebo fotit jako první. Thank you.
tak do hodiny asi bude západ slunce. Myslím si, že už mám tak asi poslední šanci něco ještě kloudného vyfotit. A to jsou ty skalky, na které vlastně mířím. Myslím si, že jsou hezčí než tady ta scenérie potoka, ale rozhodně za to stojí. Jo, sluníčko mi teďka půjde asi z druhé strany, bohužel, ale no, když jsem takhle blízko, tam musím, protože jsou to opravdu moje, je to moje srdcovka, no prostě, jsem tam nahoře. Kousíček. No, stihnul jsem to jen tak tak, fakt. Teďka západ, tak do půl hodiny. Ale přes stromy to sluníčko už nemá sílu, takže tady ty kameny neosvětlí. Tak jo, na tomto místě se s vámi rozloučím. Já jsem spokojený. Vlastně během 2 hodin jsem udělal fakt spoustu pěkných fotek. No, bohužel jsem neměl často projít tuhle tu oblast celou nebo prostě navštívit víc míst. Šel jsem tady na jistotu k tomu Zvanoňskému potoku, protože vím, že fakt jako ten je hezký vždycky. Tak jo, snad se vás potěšil těma podzimníma fotkama a těším se u dalšího videa. Mějte se. Ahoj.